Takže ještě jednou vás zdravím u nového videa. Vítá vás opět chystadlo.cz a už běží dost. Velmi dost. Je to určitě přímá závěr z brány. To je rychlost, co? To vidí diváci mého činu. A do chvíle nám doběhnou zajisté další běžci. Je jenom s novou videa z kanadského adventu 2. prosince. Chtěl bych to točit pro vás, jenom pro vás. A jo, za týden nebude video z běhu. To se běží tuším cyklistickou podél ohře, že? To stopro nebude video. A běží se. Běží nám další čísla. Já nevím, jestli je zpozoruju, ale 33, 67, 131, 104, červená devítka. To 14, takže 114, víš, co to byla první gala účast. 20, 16, 5, 23, 65, závod, takže co jsem zpozoroval, 21, 24, nevím, červená 21, nečeká, a ty čísla už hlásit dále nebudu, protože je to velmi složité, 48, tak jediný zatál mě. Dámy a pánové, teprve první kolo, ještě nás čekají kolečka 2 s tím, že druhé, s tím, že závěr, budeme točit tamhle z těch schod, že vy si vychutnáte přímé duely. Na boje. Kdo? První. Běží, to musím říct. Je tam to. Pojďte ti! Tak, různý. Tak. Víte, opravdu zkouškou už běž. Právě by měli zabudnout tahle čas. Tak už budou dobíhat druhé kolo. A tu si bude... přesunu nahoru. Ten malej výtek. Bojuje se o body. Kdo bude mít víc bodů, má víc bodů. Může potom dokonce získat zimní běžecký pohár. Jsem na tento seriál 18 závodů. Tečka. Nemám tušení, co mám potom. Tušení, že? Rafaelská lávka, uvidíme, zda budu. Už jí slyším. Tino, to je to bylo. Běhaj. Šimonku, pojď, super, Peťo, super, kousek. Běhají opravdu rychle. Rychle.
trochu. Vidíme koleny běžců. Pořád někdo běží, pořád. Pánové, závěry to. Oh, je to super krásné nedělní setkávání. Krásné. Do té doby, než započne komentář, tak chci dát nějakou dobrou písničku. Něco si mi YouTube tam bude mít na boce. Jako pěknou písničku. Musím říct, že hrál závěr. Takže ještě určitě je to dobré k tomu, že se můžete zpětně podívat na všechno, já jste už tak ve všech sportech, že všude by měla být kamera a podívat se zpět na své chyby. A většinou bych se taky počítají, kolikátí byly. Dobrý, já musím to stopovat. Už počívám tak okolo 5 sekund a už vidíte tu kolonu. Ano, ano, už vidíte. Tato vidí. Takhle neděle rád neproběhlo, že? Je neděle do sobota, vlastně dnes je to speciálně sobota. Čau. Já kolona pokračuje. Zhruba 5 sekund zase. Čeho je na další. Ten kolona nebere konce. Kdo si běží i poklidně. Někdo si běží opravdu poklidně, jenom tak. Jak vy to víte, že má radost z toho, že jste se kásli se spoustou lidí. Tuším tak 15, 20 vteřin a další tady bude, protože již je vidět. A potom za někoho již a teče. Takže tuším tak zhruba teď do 5. Teď už bíhá do brány, už bíhá brankou. I nahoru šlo, ale to poté uvidíte v závěru videa. A já teď vidím, že díl nikdo neběží. 20. Je to záběr trval 10 asi minut. Jo, kdo si všichni mě sleduje, tak přibyly fotky z dářích už vynobraní. A to opožděně přibylo i z minulého roku. Opožděně i z tohoto. Máme tam. Tak, ale na to se sami podívejte.
No to se sami podívejte. Jaká technic, možná budou techničtější úpravy. Taková ty technická. No, pojď, já myslím. A druhé kolečko. Paráda! Kolečko za sebou.